Lebe. Pokud se vám tento kanál líbí, nezapomeňte dát like a odběr. Jirout a jeho obyčejný den. Napsal Lubisimo, čte Pavlo Tvor. Production of Rogoti. Co do toho máčáš ty paprče, ty kluku ošklivá? Bylo první, co Jirout uslyšel poté, co prstem přejížděl po nové vrstvě asfaltu. Chceš to mět zapatlané celé? Ty chceš mět zaleptané ruky? Přibíhal k Jiroutovi chlap jak hora, co měl celé šedivé vlasy jak jezevec ze skály. Jirout se podíval na něho a hned potom na ruku. Měl na ní černou hmotu a divně to smrdilo. Je to smrduté a teplé, pane! Pronesl Jirout a ohlédl se na pána a tvářil se jak řemeslník, který opravil dveře. Ježiškote, však to máš na celé haxně, ty malý netvore, si normální, kdo tě sem poslal? Jirout se na pána dlouze podíval a říká. Neposlal mě nikdo, já jsou Jirout, pane. Chlap se na něho zadíval a začal se škrábat na hlavě. Jejda, toto je těžký ořech z tebů, neládoval jsi to do papule, že ne? To by tak scházalo. Však je to jedovaté jak petrolej. Jirout se dlouze podíval na ruku a pomalu si ji začal přibližovat k ústnímu otvoru. Dřív než stihnul vrazit prsty s asfaltem do puse, stihnul chlap zareagovat a prásknul ho přes ruku paliců, co měl na zemi. Simagor! Začal vyřvávat a poskakoval u toho. Ty si jak kdyby z něj ani neposlouchal. Však jsem jasně řekl, že doufám, že jsi to nežral, ty blbče. Jirout se znovu podíval na pána a pak na svoju ruku. Ale dřív, než stihl něco udělat, už ho chlapisko táhnul pryč. Ty půjdeš radši se mnou, nebo to dopadne ještě celé moc špatně. Já tady mám být, tož ti to opláchnu a dám na to benzín. Vyšli schodiska do baráku a ve dveřách stála starší paní a ptá se. Co to máte za churavu malého? To je váš synek? Ale kdeže, synek? To je kluk od kamaráda, co strkal ruky kam neměl. Co sas chtěl naučit, ty trumbero? Říká paní a Jirout s úsměvem vykřikne. Namáčají mě do benzína. Chlap ho pléskne po hlavě a rychle ho hodí do bytu a jenom řekne paní Lepkavé. Tak se jmenuje. Nebylo to uvedeno hned. Ale... Ty dnešní děcka vykládají hrozné blbosti, však to znáte, mějte se. Paní Lepkavá už moc dobře neslyší a tak ještě dodá. On říkal něco o benzínu? Ale to už nikdo neslyší a ona je stejně stará, takže tam ani nedojde k tým dveřám. A číslo na poliše už si taky nepamatuje. Jednou klepala na sousedy a křičela, že ju vykradli. A i když to nebyla pravda... No ale zpět k Jiroutovi. Sedí si to ve vaně a dívá se kolem sebe. Vy tady žijete sám nebo z bráchů? Chlap tam něco šustí pod dřezem, zrazí se a říká. Proč z bráchů? Jak tě to napadlo? Jasně, že sám. Jirout se dál dívá po místnosti a otírá si ten asfalt o nohu. Chlap už je celý špatný a rychle vezme první flašku, co najde. Pojď sem, už kruci, nebo si to rozetřeš, že budeš celý jak asfalt. Jirout vyprskne smíchem a řekne. To by bylo blbé. Chlap vezme starý hadr, co s ním šudlí podlahu a pléskne na to flašku starého lihu a říká. Tož teď to bude smrdět jak staré nožiska, ale když to jináč nejde, tak musíme takto. Vezme hadru. A čapne ju Jiroutovi přímo na ruku a nohu. Začne šudlit a Jirout řvát. Jau, to pálí! Pálí to moc! Hlavně si to nedávej na hlav! No a v tom už vidí, jak se Jirout otírá ručiskama po očách a ve vlasoch. Boha! Ty máš v té hlavě harampádí, nebo co to tam máš? Vstane a pro něco utíká do kuchyně. Mezitím se Jirout svalí na zem a začne bečet a křičet. Proč to pálí tak moc? Chlap doběhne
a v ruce má veliký provaz. Kurva, já už toho mám dost. Měl jsem tě tam nechat. Ty jsi jak kdybys ani nebyl z této planety. Já tě svážu, nebo ty jsi schopný vypít to ředidlo a ještě se u toho plácat. Začne Jirouta svazovat, aby se nemohl hýbat a nemohl se tak otírat. Leží tam na zemi a chlap ho pucuje hadřiskem a pomalu, ale jistě už to začíná odcházet a Jirout zase vypadá čistě. Sakryšec, Jiroute, ty mě dáváš, to ti řeknu, toto je teda den, jak pámbu. Jirout ani není schopný nic říct a pořád se vrtí a piští jak malé pískle. Asi po 5 minutách ústavičného drhnutí si chlap otře čelo a odhodí hadr. Z ničeho nic začne sebou strašně škubat, až spadne na zem a pořád sebou škube. Jirout vedle něho leží svázaný a taky sebou háže. Ale když vidí, co se stalo, tak přestane a dlouze se na pána dívá. Pak se začne smát a házat sebou přesně podle něho. Trvá to asi 2 minuty a Jirout u toho křičí. Hehe, kapřisko, ještě ty šupiny a fusy mět a jsme jako oni, pane. Chlápek se pomalinku začíná uklidňovat, ale moc dobře nevypadá, má u puse strašně moc pěny a snaží se přiblížit k Jiroutovi. Dostane se k němu a pomalu říká šeptivým hlasem. Potřebuji, abys mi vytáhl inzulín, Jiroute, mám ho v kapse. To Jirout se celý zaraduje a už začne pomalinku tyma svázanýma rukama šmátrat. Co děláš? Začne ze sebe sípat chlápek a celý sebou škube. To ne, tam ne. Ale Jirout se moc baví, směje se a šátrá dál, až chlápko vystáhne gatě a jsli piska. A máte to celé venku, jak se říká. Řekne Jirout a začne se smát. Mám to vzít do ruky, jak tenkrát ve křáku? Chlap sebou jenom hýbe a uskakuje, ale není mu to nic platné, protože se hýbat nemůže. Leží tam asi hodinu a Jirout se pořád plácá na zemi a něco se ho vyptává. Z ničeho nic se u dveří začne rojit moc hlasů a někdo buší na dveře. Otevřete! Párkrát se to opakuje a pak už někdo křičí. Vypadněte stranu, jdeme to vyrazit! V tom okamžiku se ve dveřách objeví asi 5 policajtů jak hory a se zděšeným výrazem začnou týpkovi ukazovat pistole. Ani hnout, kurva, ty grázle, toto ti neprojde, kluku, ani se nehni! Já jsem potřený penálem a zavázaný, pane policejní vašnosto! Křičí Jirout a ukazuje ruky svázané. Pán chtěl, abych mu vytáhl šulín! Ty svino! Zakřičí jeden četník a začne kopat do chlápka. Ten se jenom válá a točí a ukazuje si na pusu. Snaží se říct, že to je celé špatně a že potřebuje inzulín. Jenže to měl bohužel špatný den. To bohužel potkal Jirouta. Potom to dopadlo tak, že tam došla ta stará paní a křičela, že jí to přišlo celé divné. A týpek dostal šokáče do sebe a celý se zesral. Ještě tak Jirout se jenom smál a říkal, že je to super. A pořád mluvil něco o asfaltu a benzínu. A o tom, že tančili jak kapři. Takže to týpkovi celé mega zavařil. Týpek dostal 5 roků ve vězení, ale pustili ho po 3, protože byl hodný a prokázalo se, že opravdu potřeboval inzulín. Jenže stejně bylo moc nejasností, takže ho zavřeli. Potom nemohl už nikdy najít prácu. A všetci se ho stranili, jelikož si mysleli, že miluje malé děcka a váže jich doma. Tož se oběsil na stromě za 2 roky.